Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Západočeská univerzita v Plzni je zakladatelem Techmania Science Center a snaží se plnit odborný program Techmanie pro mladou generaci. Dnes se často skloňuje transfer znalostí vůči průmyslové sféře, ale stejně tak jako tento transfer znalostí je důležitá i popularizace vědy a svým způsobem tedy transfer znalostí mladé generaci, kterou tímto inspirujeme a motivujeme. Měl jsem tu možnost navštívit Science Centrum ve španělské Valencii a v japonské Nagoji a musím říct, že ať už náplní exponátů, programem nebo technologickým vybavením je plzeňská Techmanie nejen na evropské, ale na světové úrovni.